Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 19, na úvodní žluté rámečky. Co pak tady na nich vidím? Vidím zde písemné sčítání, písemné odčítání, ale pozor, ty příklady přecházejí přes celou stovku. A to je docela náročné, takže se podíváme na video, kde to bude podrobněji vysvětleno. Příklad. 695 plus 7, u sčítání žádné znaménko nepřipisujeme, ale pozor, jednotky pěkně pod jednotkami a jimi určitě začneme. Sečteme jednotky, ze spoda nahoru 7 plus 5 rovná se 12. Zapíšeme. Napíšeme dvojku, jedničku připočteme k vyššímu řádu. Sečteme desítky, takže tu jedničku plus. 9 rovná se 10, znovu napíšeme pouze 0, jedničku připočteme k vyššímu řádu a sečteme stovky. 1 plus 6 rovná se 7, sedmičku zapíšeme a máme vypočítáno 695 plus 7 rovná se 702. Takže to byla ukázka. Sčítání a nyní odčítání. Příklad. 906 minus, u odčítání tady musí být znaménko, 906 minus 8. Takže předpokládám, že začneme odzadu, od jednotek a ze spoda nahoru. Je to odčítání, čili říkáme, a kolik je. Odečteme jednotky, ano, 8, a kolik je, 6 nejde. Půjčíme si desítku 16. 6, a kolik je 16? 8, osm, osmičku napíšeme, teďka vracíme tu jedničku. 1. A kolik je 0 nejde, takže si zase pučíme. 1, a kolik je 10? A 9, devítku napíšeme. No a tady je ta vrácená jednička, desítka, 1. A kolik je 9? A 8. Tak, to je celý příklad. Takže 906 minus 8 rovná se 898. Ještě závěrečný přehled, ten zde bývá vždycky. Takže sčítání ze spoda nahoru od jednotek říkáme plus, odčítání ze spoda nahoru od jednotek a říkáme, a kolik je. Tak, a my si to půjdeme i hned vyzkoušet do prvního cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušku správnosti. Tak na ní, aby jsme nezapomněli a jdeme si to hnedka vyzkoušet. Tak, Ačko, no, co to je? Sčítání. Budu říkat plus ze spoda nahoru. 7 plus 5 rovná se 12. Dvojku Zapíší. jedničku přičtu k vyššímu řádu. 1 plus 9 rovná se 10. 0 napíšu, jedničku připočtu k vyššímu řádu. 1 plus 5 rovná se 6. Tak, 595 plus 7 rovná se 602, ale pozor, máme provést zkoušku správnosti, čili odzadu odčítám 600. 2 minus 7. Tak vezmeme si pravítko, potrhneme, tak. A počítáme tak, že zkouška je odčítání ze spoda nahoru. A kolik je 7 a kolik je 2? Nejde. Takže 7 a kolik je 12? Počíme si desítku. To už jde. 5. Když si něco půjčíme, i hned vracíme, vrátí, takže jedničku vrátíme k desítkám a hnedka s ní počítám jedna a kolik je? Nula nejde, takže zase si pučím. Jedna a kolik je 10 a 9. Vrátím jedničku, počítám s ní hnedka u stovek. Jedna a kolik je 6 a pět? Tak výsledek 595 porovnám s tímto číslem, je to schodné, mělo by to být, no je to správně. Tak to byla ukázka příkladu na sčítání a teďka příklad na odčítání z úlohy B. Takže odčítání ze spoda nahoru A, kolik je 3 a kolik je 1, nejde. Musím si půjčit desítku, 3 a kolik je 11, tak to je 8, jedničku jsme si pučili, jedničku vracíme, jedna a kolik je nula? Nejde, musím si pučit. Vždycky to musí být k většímu číslu, dopočítáváme. Jedna a kolik je? Deset, devět, jedničku vrátíme, jedna a kolik je? 7 a 6. Takže výsledek 698. Zkontrolujeme odzadu sčítáním 698. plus 3 takže trojku pěkně. Pod jednotky veme si pravítko, potrhnu, no a mezi tím už přemýšlím, jak budu počítat od spoda nahoru od jednotek a říkám plus. Takže 3 plus 8 rovná se 11, jedničku napíšeme, jedničku připočteme k vyššímu řádu. 1 plus 9 rovná se 10, 0 napíši pěkně do sloupečku jedničku připočtu počtu, 1 plus 6 rovná se 7. Tak výsledek 701 je schodný, měli bychom počítat dobře, ještě to tady zkontrolujeme, ano máme to správně, pokud vám tohle to stačilo, jako ukázka dobře, no ale já bych raději, abyste propočítali víc těch příkladů, abyste se to opravdu dobře naučili, tak se do toho puste.